Ahoj, tak už jsme zase zpátky. David Pilný už je připravený na streamu a čeká nás téma Elasticsearch a se Primary Storage. Takže jak používat Elastic jako hlavní úložiště. A já vás prosím, ještě tweetujte s hashtagem posobota, můžete získat licenci JetBrains a otázky posílejte na sly.do, hashtag posobota, případně do chatu. Tak a já předávám slovo. Tak já vás zdravím, já jsem David Pilný a s Tondou Faltínkem jsme si tady pro vás připravili prezentaci o tom, co jsme zažili za 10 let s Elasticem jako primary storage. Jo, teď slyším dvakrát dobrý. A my jsme vlastně z NICE CXone, možná některý pamětníci si nás pamatují ještě jako Brand Embassy, to už je pryč. No tak se na to vrhneme. Já vlastně, když jsem přicházel, tak už tam Elasticsearch bylo, s tím, že bylo tam v nějaký verzi 0.9, vzniklo to jako nějaký výsledek konzultace ohledně jakoby škálovatelnosti do budoucna a tak dále. S tím, že ale když jsme tenkrát se obraceli poprvé na nějaký oficiální support, tak i oni byli celkem překvapení, jestli nám ten setup jako vůbec vlastně funguje. A zažili jsme vlastně od verze 0.9 do dnešní 7.1, tak jakoby bylo tam hodně problémů, který ten Elastic postupně vyřešil. Dneska už je jakoby 8.0 v přípravě, takže mění se to fakt hodně rychle. A ta 0.9 verze, na který jsme začínali, spoustu těch věcí, s kterými my jsme měli problém a nějak jsme se na tom třeba i spáli, tak to postupně jakoby už zapracovali do core toho Elasticu, takže už to dneska ty lidi řešit nemusí. Takže já se budu soustředit jako na to, abych to popsal, jak to třeba funguje dneska v té sedmičce aspoň, a některý tady už nebudu vůbec zmiňovat. Sranda byla, že ten oficiální support, když jsme se ho zaplatili, tak staly se nám takový jakoby fakt sranda věci, že třeba jsme dokázali rozbít i ten Lucinovský index, který údajně měl být nerozbitný, a když jsme pak napsali oficiálnímu supportu, tak nám napsal, že neví, jak to vyřešit. Nakonec se nám to podařilo nějak vyřešit vlastnoručně, takže jsme si pak ten oficiální support zase teda vypli, takže to bylo docela drahý. Ale dneska už to zase může být jako trochu jiný. Ty upgradey občas celkem bolely, protože jako ten Elastic se fakt vyvíjí hodně rychle a ty změny mezi těma verzima byly občas docela zásadní, takže ten přechod nebyl úplně easy, ale dneska už si myslím, že většina těch, tím, jak to začalo používat daleko víc lidí, a daleko víc lidí to právě začalo používat nejenom jako ten search, ale i jako ten primary storage překvapivě, tak oni se i dosadu soustředí na jakoby věci, když se podíváte do changelogu posledních verzí, tak tam uvidíte hrozně moc jakoby resilience, security a tak dále věcí, protože to lidi začali používat trošku jinak, než to původně jakoby třeba ten Elastic plánoval. A je to teda jakoby NoSQL, no schema, ale to no schema, to vám pak jakoby popíšu, že vlastně spíš teda jakoby ne, protože jsou s tím jako většinou spíš problémy. Je to asi tak jako PHP, že můžete PHP používat vlastně jako bez ničeho, bez typů, bez všeho, ale vlastně pak zjistíte, že to není úplně dobrý a radši si to všechno ohlídáte. Takže tady u toho NoSQL dojdete ve výsledku k tomu samému a myslím si, že se to netýká jenom Elasticu, ale jakýhokoliv jiného NoSQL storage. Na Elasticu je všechno REST, což je docela cool, protože vlastně se může s ním komunikovat třeba přes Postmana, nebo mají i svůj vlastní tool, ale vlastně všechno se dá celkem jednoduše jakoby získat. Co není moc cool, je, že třeba ty role tam moc neexistují, je to vyloženě fakt jakoby REST-like, to znamená, jde to filtrovat nějakým způsobem na úrovni requestu. Můžete si třeba vyfiltrovat jakoby vyloženě ten search, že chcete povolit jenom search na základě toho, že je to nějaký konkrétní request na ten nějaká konkrétní URL, která má ten search, a nepovolat nic jiného, ale většinou pak ten Elastic skončíte, že ho máte někde vzadu jakoby skrytý za hproxy a to je tak jakoby všechno. S tím, že ty role jsou nějakým způsobem vyřešený v placený verzi Elasticu, jako je tam XPEC, který má nějaký věci navíc, ale my to nepoužíváme, tady to konkrétně. Je tam docela, když já jsem začínal, tak vlastně jsem o Elasticu nevěděl nic a je tam docela learning curve jako pro vůbec práci s těma dotazama, protože třeba si zvyknu na to, že to prostě není SQL a funguje to trošku jinak. Když si na to člověk zvykne, tak je to vlastně jako hrozně intuitivní a dá se s tím dělat jako skvělý věci, ale je třeba si na to zvyknout.
Jsou na to docela, mají na to i tool přímo v Elastiku, ale zároveň třeba na webu, ještě v odkazech pak uvádím, jsou i jakoby verze nebo stránky, které vám umožní převést nějaký základní SQL na Elasticsearch dotaz, takže se můžete jakoby postupně naučit vlastně takové ty věci, co znáte, pokud jste ještě s NoSQL třeba nepracovali, a podívat se, jak, jakoby, jak by se to dalo zapsat v tom Elastiku. Co vlastně my děláme? Jako my jsme ve výsledku kontaktní centrum as a service, to znamená, když jste třeba T-Mobile nebo O2 a založíte si vlastně svůj vlastní Facebook, e-mail, telefon a připojíte to do toho našeho systému, tak vám lidi začnou psát takový ty pěkný, že jo, zprávy. A to všechno jde k nám do platformy a my pak jakoby dáváme i notif, nebo jako přes nějaký náš routing, tady tyhle zprávy jdou buď to na nějakého chatbota, nebo si to přes UI dostane nějaký jakoby lidský agent a mezi sebou si vás pak nějak třeba přehazujou a odpovídám, ideálně vás nějak jako pomůžu vám s tím problémem, nebo aspoň vám pomůžou si jakoby vybít tu frustraci. S tím, že teda jakoby v té platformě nás zajímají vlastně dvě hlavní věci, kontakty a customři. Customři jsou ty lidi, co nám píšou, a kontakty jsou vlastně ty věci na tom Facebooku, na tom e-mailu, jsou to vyloženě ty problémy těch zákazníků. A já teda pro zjednodušení budu pak ukazovat vyloženě jenom messages, budu předstírat, že vlastně, že si ukládáme vyloženě jenom ty messages a neřešíme jako nějaký celkový problém. S tím, že teda aby pro kontext, abyste věděli, co jakoby my děláme, jestli to je pro vás relevantní nebo ne, tak my máme zhruba 10 000 requestů za minutu. Máme hodně jakoby readů oproti writeu, máme zhruba 10% insertů, updateů a zbytek je vlastně search a get, je to rozdíl, pak se k tomu ještě vrátím, a máme zhruba jakoby nějaký stovky gigabajtů dat, jenom tak pro kontext. No, jak to teda vypadá, když bychom si to chtěli namodelovat jakoby po staru, nebo jak my říkáme, nebo teda v tom SQLku versus jakoby v tom Elastiku, tak když tady budu mít nějakou tu zprávu, teda dejme tomu, tak když si to představím v tom, že ta zpráva je nějaký JSON, tak tady máme nějaký IDčko, někdo, kdo nám napsal, máme tam nějaký tagy, máme tam nějaký kontakt a nějaký noty. A že když bych si to převedl do toho SQLka, tak typicky tam budeme mít teda nějakou tabulku messages, budeme mít jakoby vazební messages notes, budeme tam mít tabulku notes a zároveň pak tam bude mít tabulku tags. A zase message má nějaký tagy, takže tam bude nějaká vazební tabulka. Stejně tak tam budou jakoby customři vedle tabulka a zase ta message bude mít v sobě nějaké jakoby forinky. No a vlastně v rámci toho Elastiku my skončíme v tom, že máme jakoby nějaký JSON dokument a jak jsem říkal, my máme vlastně v podstatě dvě jakoby tabulky. Máme tabulky customry a máme tabulky messages. A v té message je vlastně svým způsobem zhluknutý ty messages a notes, protože ty notes vlastně my ukládáme přímo ten JSON. To znamená, že tady to, co tady mám vpravo dole, ten JSON, tak to já uložím do té tabulky jako i messages. S tím, že teda vidíte, že tam ty tags jsou jenom 1 a 6, pak se k tomu zase ještě vrátím. My máme vlastně v SQLku nemáme jenom Elastic, máme prostě kombinaci Elastiku a databáze s tím, že v databázi máme víceméně jenom jakoby settings, to znamená nějaký administrativní data, právě jako co jsou naši useri, co jsou nějaký tagy a pak ještě další takovýhle podobné věci, protože by to byl pak problém v rámci toho primárního storage, že vlastně já, když bych si tady uložil ten tag přímo jako JSON objekt, tak bych pak ve chvíli, kdy někdo ten tag přejmenuje nebo tak dále, tak ho budu muset samozřejmě přegenerovat ve všech těch datech, což jako úplně nechci. Takže musím používat takovouhle kombinaci, s čímž samozřejmě jakoby mi mizí nějaký jakoby foreign keys. V rámci těch tagů mám tady prostě 1 a 6 a ten tag není vůbec jakoby nějak vázaný. Takže s tím se pak jako musí nějakým způsobem pracovat. Je to teda, Elastic je teda NoSQL, NoORM a tak dále. Je to všechno v jednom dokumentu, jak jsem říkal. A pokud ještě... Jak jsem říkal, ty tagy musíte prostě buď to musíte přegenerovat dokumenty nebo odkazovat přes ty IDčka jako takový. Neexistuje na to žádný ORMko, takže vlastně skončíte s tím, že si děláte svoje vlastní entity a víceméně jakoby ta entita je nějakým způsobem jako obraz váš jako DIY. Jste jakoby nemáte víceméně žádnou jako podporu tady v tom. Co je dobrý na tom, je, že je problém napsat jako pomalou query. Fakt se musíte jako hodně snažit, aby se tam napsali něco, co bude jako pomalý. Je to částečně tím, že je tam vlastně index by default, všechno je indexovaný. Má to teda i svoje specifika, který se pak ještě rozvedu.
Už stalo se xkrát, že prostě člověk přijde, že ho není na to úplně zvyklý, na ten náš setup, takže řekne, hele, to je určitě elastikem, prostě je to pomalý. A vždycky prostě dojdeme k tomu, že to elastikem není. Takže to je jakoby jedna z těch opravdu fakt jako výhod. Že máte ten search máte vlastně v tom balíku i hned. Ten celý dokument máte hned k dispozici, což je taky celkem příjemný v té aplikaci, že vlastně vy víte, že když si ten dokument stáhnete, tak pak už vzadu nebudou probíhat žádný další jakoby selekty na ty related entity a tak dále. Prostě stáhnete si dokument a máte to všechno. Maximálně, když budete někde potřebovat prostě vidět jakoby ty názvy těch tagů, tak pak si musíte dotáhnout ty tagy, ale všechny takový ty klíčové ty data, s kterýma většinou času pracujete, tak tam máte prostě i hned. S tím, že teda jakoby samozřejmě jedna varianta je, že vy můžete používat ten Elastic jenom k tomu, abyste vyhledali IDčka pro data v té jiné databáze. Vím, že někdo to třeba používá tak, že má jakoby Postgre nebo někde má ty samotný data, ten JSON uložený, a s tím, že si to vzadu nějakým způsobem jako přeposílá do Elastiku, po tom, co se to tam změní, Elastic to vyhledá a v Elastiku vyhledáváte jenom to IDčko, k čemu stejně nakonec dojdete, k tomu se pak taky vrátím, že vlastně ten Elastic ideálně vám vrací jenom to IDčko, aby buď to si to getnete přímo v tom Elastiku, a nebo máte třeba jednu databázi, kde si pro ten jako dokument čáhnete. Taky to jde. A dobrý je, že vlastně ten Elastic má distribuovanou architekturu, takže je to celý fakt založen na tom, že by se to mělo jednoduše škálovat a vy vlastně přidáváte jenom další nody a ty data se nějakým způsobem automaticky, ukážu pak jako víc, jak se nějakým způsobem přegenerovávají a rebalancují mezi těma nodama, aby se dalo zpracovávat vlastně ideálně, aby se využil celý ten výkon jakoby v těch serverů, těch klasiků, co tam máte, a paralelně se nějakým způsobem zpracoval ten finální výsledek. Nějaký WTF, co tady máme. Každý dokument, teda mluvím vždycky o dokumentu, je JSON. Je to jako řádek v tabulce prostě. Takže mám tady nějakou tu message, která je prostě ten JSON, a já to potřebuji někam uložit a moje tabulka těch JSONů je vlastně index. To je jakoby taková úplně základní věc v tom Elasticu. Má to prostě index a tam je seznam těch JSONů. Každý ten index má jeden typ, teď v 7.0, to je důležité říct, že cokoliv jiného předtím to funguje ještě trochu jinak. A vlastně pro každý ten typ, vy máte index, my máme dejme tomu ty indexy messages a customers, a každý ten index má svůj vlastní strukturu. Takže vy víte, že tam jako jsou data nějakého typu. Ten index mám tady naznačený napravo, s tím, že pak vy vlastně si nadefinujete, je to víceméně jako struktura MySQL tabulky, a vy si nadefinujete, že prostě máte tam nějaký IDčko, což je keyword a tak dále a tak dále. Pak jsou tady nějaký content, což je string. Máte tady nějaký notes, což jsou nested, k tomu se pak vrátím, jakoby to je kolekce vlastně objektů, kolekce objektů v tom dokumentu, a těch kolekcí můžete tam mít zanoření, kolik chcete, klidně nekonečno. A vlastně ty notes mají zase pak nějaký své properties a ten objekt v tom notes má zase nějaký IDčko, keyword a content text. Co je fakt důležitý, kdybyste se měli zapamatovat jenom dva slajdy z celé té přednášky, tak Elastic je hodně chytrej a vy nakonec zjistíte, že jakoby většinu té chytristiky chcete radši vypnout, protože prostě to způsobuje spíš problémy. Říkal jsem o mappingu, že tam máte strukturu tabulky, strukturu dat, ale vy můžete fungovat i bez té struktury, takhle byl ten Elastic navržený, že vy vlastně podle těch prvních dat, co tam naléte, tak on ten má tam jako dynamický mapping, a podle prvních dat, co tam naléte, tak on si postupně tu strukturu vytváří sám. Když tam pak naléte další field, další dokument, který má nějaký další fieldy, tak on je tam do toho mappingu přidá. Problém je, když pak se vám třeba stane, že najednou zjistíte, že ten field tam někdo poslal špatně, a ne tak, jak jste chtěli, tak vám to zablokuje další zápis do toho indexu, a už tam prostě s tou jinou strukturou nic nezapíšete. Takže doporučuji tohle z toho vypnout a opravdu to nadefinovat jako natvrdo, a vy si řeknete, jako co tam chcete mít prostě za data, protože pak máte jistotu, že vám tam projde opravdu jenom to, co tam chcete mít. Stejně tak Elastic automaticky vytvoří IDčko, když tam vložíte ten dokument, taky vypnul bych to, nebo prostě my jsme skončili tím, že máme ty IDčka jako i vlastní, protože pak jako jste si jistí, že když tam náhodou někdo pošle nějaký dokument, tak vám neskončí někde v černé díře, ale jakoby opravdu tam, kde jako vy to chcete mít.
Index API, další věc, co se tam dá udělat, je, že když vlastně vy vložíte přes tu standardní APINu, přes tu restovou, vložíte nějaký jakoby dokument, tak ono vlastně to vytvoří ten dokument, ať už existuje nebo neexistuje. No a když existuje, tak ho přepíše, což taky není úplně cool. Takže jakoby je dobrý používat explicitně jakoby create update metody, protože ten create opravdu to vytvoří, ten je to jako insert, vytvoří ten dokument jenom když tam neexistuje, ten update ho zase updateuje jenom když tam jakoby je. Jak k tomu se ještě pak vrátíme. Ale není to úplně zřejmé, jakoby všechny tady ty věci se právě dají použít hrozně jednoduše, hrozně jednoduchý to nastartovat a hrozně jednoduchý to vlastně udělat tak, že to funguje vlastně magicky. A všechno je lepší než prázdná hodnota. Když budete mít třeba prázdný content, tak jakoby vy už nikdy nemůžete si pořádně najít content, kde je prostě prázdný string. To prostě v Elasticu jako nefunguje. On neumí hledat jakoby nad prázdnýma hodnotama, umí hledat jenom nad nějakýma hodnotama, takže ideálně tam mít prostě něco. Jako no content, nevím, cokoliv. Dá se to trošku obejít, ale je lepší tam vždycky mít jako nějakou hodnotu. Co je taky důležitý, když řešíme nějakou jakoby právě konkurenci, to, že tam, vy tam vlastně můžete přepsat ten dokument jakýmkoliv způsobem. A to, že ho nechcete, a v Elasticu se to řeší tak, že tam jakoby optimistic lock. Vy máte vlastně nějaký data, který do toho Elasticu posíláte, to je úplně vlevo, a pak ten Elastic má uložený teda ty data, což je ten source. Když se podívám na ten prostřední obrázek, je tam nějaký source, což jsou ty samotné data, má k tomu uložený ještě nějaký své metadata, což je jakoby IDčko toho objektu a nějaká version. A ta version je pro nás důležitá, protože já když si ten objekt načtu, tak vím, že jsem ho načet z verzí 2. A když ho pak budu ukládat zpátky, tak si chci zajistit, že opravdu mám pořád ten aktuální dokument, takže prostě chci, když ukládám ten dokument zpátky, tak si mu dát vědět, hele, ulož mi ten dokument, ale já mám verzi 2, když je tam jiná verze, tak prostě mi to řekni. A on pak jakoby schoří a pak už si to nějak řešíte sami. Ale jste si jistý, že jste tam uložili vlastně jakoby, protože vy si vytáhnete ten JSON a vy ho tam pak zase skládáte zpátky celý. Takže když mezi tím vám tam někdo něco zapíše a vy to přepíšete jakoby s jinou verzí a máte tam nějaký konkurenční zápis, tak skončíte v tom, že vlastně vám tam zmizí data, což taky není cool. Dokumentace. Mají fakt dobrou dokumentaci, říkám to na každý přednášce o Elasticu, co říkám. Najdete tam všechno, prostě jak filozofii toho, jak to funguje, tak prostě tak jakoby exemply, což je hrozně důležité, protože když s tím Elasticem začínáte, nevíte nic, tak ty exemply jsou hrozně jakoby užitečný. Všechno, co tam je, všechno, co Elastic umí, tak je tam ke všemu dobrý exempl a fakt jakoby doporučuji to používat. S tím, že je důležitý se vždycky vpravo podívat, na jakou verzi se díváte, protože každá ta verze má tu dokumentaci jinou a když si toho nevšimnete, tak si třeba prohlížíte nějakou úplně jinou verzi. Mají Kibanu, což je skvělej jakoby tool a Kibana má v sobě Dev Console a Dev Console je úplně luxusní nástroj, když lokálně si prostě chcete hrát s Elasticem. Má to jakoby autocomplete, takže vám to tam napovídá všechny věci, co ten Elastic jakoby v tom REST konkrétním callu umí. S tím, že v té dokumentaci najdete zase ty REST cally. A jo, to je asi všechno vědět o tom a je to fakt dobrý tady v tom si hrát. Je to real time? Jo i ne. Jakoby je dobrý co nejvíc používat get přes jakoby ID toho dokumentu, protože když si getnete, když já mám nějakou message a mám její ID a get musí, tak jakoby to je opravdu real time. Ale když já pak začnu hledat a chci hledat, vyhledejme všechny message, které mají tady to ID, tak to je prostě jiný endpoint. Tady ten endpoint jde už prostě přes ten inbox, přes ten index, který vlastně jakoby Elastic má, aby měl ten performance dobrý, tak má nějaký in-memory buffer, říkají tomu transactional. A vlastně do toho searche se propisuje až po nějakém refresh intervalu, který si tam jako jde nastavit, typicky je to v řádu, jakoby my to máme třeba 2 sekundy zhruba. Je to jakoby nastavení o tom balance performance versus toho, jak moc je to real time. Jde to vynutit, ten samotný refresh interval, třeba v testech, jakoby na tvrdo, ale nechcete to v reální aplikaci moc používat, protože to prostě zpomaluje ten Elastic jako takový. Co my děláme třeba je to, že právě vyhledáváme prostě ideálně, vyhledáte si nějaký dokumenty a stačí vám třeba vyhledat si ty IDčka a pak si přes to IDčko, co jste našli, tak si uděláte ten get. Ono to fakt jako ničemu nevadí, ten Elastic je jakoby hrozně rychlej, takže jako nestratíte tím skoro žádný čas. A víte, že jste získali prostě ten opravdu real-time objekt. Tím, že když getujete ten objekt, tak občas jakoby nepotřebujete ty data. Tak si můžete vypnout vyloženě buď to, že jenom dostanete nějaký konkrétní data, který potřebujete, anebo že chcete jenom prostě metadata, já nevím, když budete čekovat, jestli třeba jenom existuje, nebo nějakým způsobem budete potřebovat jenom metadata. Jde to vypnout. Mapping King.
je to fakt důležitý zapsat nebo vytvořit ten mapping, potom vy vlastně vytvoříte index, stejně jako když vytvoříte tabulku v databázi, ale ten index v Elasticu vytvoříte bez mappingu. Takže je důležitý pak jakoby vytvořit hned potom mapping, ještě předtím, než tam zapíšete jakýkoliv data, že když tam zapíšete data, tak jste skončili. Ten mapping, pokud nemáte samozřejmě zapnutý ten dynamický mapping vypnutý, tak je to lepší. A je dobrý to dělat teda odděleně, oddělený commit, stejně jako migrace do databáze, že máte oddělený ty komity, kde vlastně updateujete nějakým způsobem mapping a kde tam pak začínáte lejt ty data. Co se týče toho mappingu, tak důležitá věc je, že není string jako string. Pro Elastic je všechno vlastně pole. On všechno tokenizuje, to znamená, když se podíváte tady na ID pro toho dokumentu, tam máme UID a když budete mít ID jako klasický string namapovaný a pak se zadáte jakoby dotaz, hele, dej mi, kolik je tady jakoby dokumentu podle ID, tak on vám hodí 5. Což je blbost, jo. No ale ono to UID se skládá z 5 částí odděleného jakoby pomlčkama a ono to standardně ten string tokenizuje přes všechny speciální znaky. Takže dávat si bacha na to, aby cokoliv, co je jakoby fakt, chcete porovnávat jenom jako celek, tak aby to byl keyword, aby se neanalyzoval. Jinak to UID ani nikdy nenajdete, protože vám řekne, že tam žádný takový UID neexistuje. Stejně tak není objekt jako nested, když budete mapovat jakoby message, tak vlastně to, jak jsem říkal, to je kolekce objektů. A vy tam můžete, jako když tam nedáte, že je to nested, tak on to automaticky namapuje, že je to objekt. A s tím, že jemu je jedno, jestli tam pošlete ten všechno, vlastně vy, když tady máte tady ten to IDčko, tak jemu je jedno, jestli tam pošlete to IDčko jedno nebo dvě. Ono to prostě automaticky vždycky, on to má automaticky interně uložený jako pole. No a když tam budete mít objekt a pošlete mu tam třeba dvě message, tak on se bude tvářit, že je všechno vlastně OK, ale jakoby uvnitř, když se tady podíváte do vlastně doprava, tak on si to uvnitř uloží takhle, že vlastně tam má nějaký messages a do těch jednotlivých bude to mít jako objekt messages, který má text a content a vždycky tam bude mít jakoby pole těch všech hodnot, které tam byly. Takže už vlastně v tom indexu, jakoby když budete dělat search, tak už nikdy nedohledáte, jestli je tam nějaká message, která má tak dva a content dám vidět technikovi, protože prostě to už to nedokáže rozlišit. Na to musíte mít nastavený, že je to jakoby nesmí. Ten mapping chcete mít čas správně, to jsem říkal. Důležitý je, že vlastně vy pak, když změníte mapping, můžete měnit mapping, ale už ten mapping vlastně změníte jenom na kompatibilní věci. To znamená, když je to string versus int, tak to se vám nepovede. A když budete chtít měnit mapping na nějakou jinou věc, tak vám to selže. S tím, že jakoby ten mapping, který změníte, tak se neaplikuje na ty aktuální data. To znamená, když budete chtít jakoby změnit nějaký data, tak musíte využít remapping API a vlastně všechny ty dokumenty přeuložit zpátky, aby se pro ně vytvořil ten nový index. Vlastně on má oddělení ty data, má tam data a vedle toho má ten index. A když děláte vlastně update toho mappingu, tak změníte jenom jakoby tu formu toho indexu, ale ty data jakoby s tím asi nic nestane, takže vy to musíte celý remapovat. Dobrý na tohle je mít aliasy na indexy s tím, že vlastně máte ten jeden index schovaný pod nějakým názvem a pod tím máte vlastně, že ten reálný index je třeba V1 a když pak budete dělat remapping, tak si ho překopírujete do V2 a pak přehodíte ten alias na ten V2. Ale třeba může se stát, že spíš skončíte jakoby s fieldem autor 2, jak se nám většinou stávalo, že jsme prostě přidali nový field, který měl ten správný mapping. Co ale je dobrý, že má Elastic oddělený ten index je, že vy vlastně můžete udělat subfield. Vy tam pošlete vlastně jeden tady ten dokument, třeba dejme tomu, že se budeme dívat na to autora a máte tady jeden JSON jedny data, ale tím, že ten index je oddělený, tak vy si v tom mappingu si vlastně můžete nadefinovat jakoby pro toho autora, já tam můžu ještě podstrčit další fields a můžu mít pro jednu value jakoby několik mappingů, takže tam můžu mít třeba ASCII value, můžu tam mít jakoby verzi s diakritikou a já nevím, bůh ví co, všechno. A vlastně pořád jsou to jenom jedny data, ale ten index vlastně mi to rozdělí do třech různých jakoby typů dat. Takže já pak přes autor tečka jakoby ten svůj typ můžu vlastně pracovat jakoby s různým mappingem. A my máme vlastně na migration ještě tak jakoby PHP knihovnu, takže to pokud byste potřebovali nebo chtěli využít, tak se můžete mrknout. Je dobrý mít mapping staticky.
a ideálně posílat všechny hodnoty. Co třeba tady vlevo dávám příklad, když máte třeba různý typy, jakože říká se NoSQL, prostě můžete tam mít hrozně moc jakoby různých struktur, můžete tam krásně všechno modelovat, ale v výsledku zjistíte, že je lepší prostě si to nadefinovat jakoby staticky, klasicky, jak MySQL v podstatě. Že tady budu mít jako pro ty různý typy, budu mít spíš tu action tak, jak to mám dole, to znamená, že tam budu mít nějaký type, submitted, rejected a budu tam mít jako tady tu, jak bych to řekl, tu dynamičnost budu mít spíš zanesenou jakoby v těch fieldech, než že bych tam měl fakt jakoby fyzicky různý jakoby typy, protože bych pak vlastně pro každý další typ bych zase musel rozšířit ten mapping, prostě abych ho tam jako zaznamenal, že tam takový typ může být. A to je prostě hroznej jako oser. Elastic je fakt rychlej, jediný, co jakoby mu dělá problém, jsou velký dokumenty. A velký dokumenty myslím v řádu megabajtů. A to tak, že když se vám tam vyskytne takový jeden velký dokument a Elastic ho musí vlastně procházet furt v tom indexu, v nějakém searchi, kde se objeví, tak to prostě zpomalí pak jako fakt všechny ty searchi. Takže je to problém. Takže ideálně mít jakoby hodně dokumentů a spíš menších, prostě nechcete mít velký dokumenty, to je asi největší jako problém, co jsme řešili a pořád ještě částečně jako řešíme i my, jako škálovatelnost, co se týče dokumentů, je blbá. Škálovatelnost, co se týče jakoby hodně dokumentů, je naprosto v pohodě. Ideálně jakoby co nejméně zápisů samozřejmě do toho dokumentu, protože ten reindex je jakoby, ten update trvá dlouho, on musí že ho aktualizovat ten index a častý reindex vám zpomalí ten search, takže ideální je, vy si vytáhnete dokument, uděláte na něm vlastně takovou jakoby transakci, vlastně všechny ty změny, co chcete, tak tam zapíšete a pak to teprve jakoby uložíte. Nedělat jako hodně těch updateů jako kvůli každý jedné věci prostě během toho requestu. Tak je Elastic rychlej až na velký traffic, protože on vlastně jakoby všechno, co on pracuje vždycky s dokumentama, takže vy uděláte jako jakýkoliv search a on vám vlastně vrátí ten dokument. A když tam máte prostě hrozně velký ten dokument, tak on vám vrátí všechny ty data. Teď vy furt komunikujete s Elasticem a tečou vám tam, že jo, prostě kilobajty dat, jako který vám tam vrací. To znamená, vy můžete nějakým způsobem omezit fieldy, který vám vrací a pokud se chystáte updateovat v rámci toho requestu, tak je dobrý právě vracet jenom to IDčko a zase jít jakoby přes ten get. To znamená jakoby vysearchovat si něco, vrátit si IDčko z toho Elasticu a udělat get pak a vzít si třeba jenom, co potřebujete. A bacha na to, když děláte, Elastic má agregace, když děláte agregace, tak on vám třeba dokáže, si řeknete, hele, dej mi počet, prostě je to takový grouping, jak má SQL, dej mi počet něčeho. Ale zároveň s tou agregací vám vrátí všechny ty data, všechny ty dokumenty, takže prostě když tam nedáte explicitně, že nechcete ty data, tak budete třeba počítat jenom, kolik tam mám dokumentů a k jednomu číslu vám přiteče třeba několik megabajtů jako dat. Takže to je taky dobrý na to vlastně myslet a sledovat, co vám ten Elastic vlastně jako vrací. Důležitá věc, k čemu jakoby dojdete, s čím se nejvíc jako bojuje, jsou version konflikty. A to právě je, že vlastně vy vyžadujete ty verze, abyste, já updateu mám verzi 1 a chci, aby tam furt byla verze 1. A mezi tím, jak kdo jiný zapíše, mám tam že to samý. To znamená, dostanu version konflikt, že ta moje verze už není validní. A teď vy s tím nějak musíte bojovat. Čím víc dat, čím víc větší je ten dokument, tím je to jakoby horší samozřejmě, takže furt lepší malý dokumenty. Můžete to nějakým způsobem bojovat s tím, že budete dělat jakoby updateovat jenom část dokumentů, ale zase ty vnořený kolekce na ty už to nefunguje, takže ty musíte updateovat jako celý. Jsou tam nějaký nástroje ještě na partial update, můžete třeba jakoby dělat inkrementy přes jako nějaký panelist nebo JavaScript. Může se to hodit, on si pak ten Elastic dokáže tohle to vyřešit sám, takže když třeba potřebujete třeba přidat tak nebo třeba zvětšit nějaký počet, tak on si sám dokáže udělat frontu a vyřeší pak jakoby tu konkurenci sám. Ale jakoby nějaký větší skripty jsou spíš zase voser, protože prostě pak jakoby ta údržba je už jakoby horší. Občas je myslet na to v těch version konfliktech, že budete právě třeba, je potřeba udělat replay toho requestu, to znamená, já jakoby zkusím něco udělat, teď zjistím, že to jakoby neprošlo, protože mám version konflikt, takže prostě ten request jakoby musím udělat znova, musím načíst si tu fresh verzi a udělat znova to, co jsem jakoby potřeboval. Stránkování v Elasticu neexistuje, žádný. To znamená, všechny tokeny si musíte jakoby vytvořit sami, udělat nějaký search a na základě nějakých dat, prostě co tam máte, podle čeho řadíte, tak si musíte prostě udělat jakoby ten pagination sami. Stejně tak, jakoby, když tam máte ty kolekce, tak to je ještě větší hell.
není to úplně podporované, takže vy musíte vlastně ten, vy máte, že jo, v každý message máte noty a když budete chtít jenom jakoby seřadit a stránkovat noty, tak vy si musíte vlastně vytáhnout ty vnitřní dokumenty, což jako on umí vyfiltrovat. Ale stejně vy pak potřebujete to nějak jakoby seřadit na jednu úroveň, že jo, jakoby mám noty ze všech těch message a který teď jako potřebuju. Takže pokud něco takového potřebujete, tak většinou pak skončíte v tom, že budete dělat ještě postprocesing jakoby v tom vašem jakoby jazyce. Vy si vytáhnete ty nějaký data, tu nejhorší variantu a pak si to ještě budete muset trošku profiltrovat. Máme nějakou vlastní knihovnu a zatím není úplně, úplně zobecnitelná, takže to bohužel nic. Chtěl jsem se tady věnovat ještě víc jakoby infrastruktuře, protože to je jakoby taky důležitá věc, ale myslím si, že už jakoby tohle to úplně nestíháme. Takže pokud někdo bude mít pak zájem, tak určitě budu na baru. Tonda se tam snad připojí možná taky. Takže určitě, pokud máte nějaké dotazy, tak můžeme to pak ještě projít. Co bych tady ještě zmínil, že je dobrý jakoby ten Elastic automaticky dělat indexy pro každého klienta zvlášť, nebo tak my to děláme. On to podporuje jako by default, že prostě mám pro každou tu brandu jakoby separátní index. Je to jednoduchý a zvyšuje to pak možnost toho, jak nějakým způsobem kontrolovat ten traffic, když tam máte nějakého velkého klienta, který vám zatěžuje jakoby ten konkrétní cluster, tak ho můžete šoupnout někam jinam. Ten index je pak taková jakoby krásná jednotka, s kterou se dá nějakým způsobem manipulovat. Je dobrý mezer na nastavení, kolik má ten index shardů, protože ten index se skládá jakoby z několika jako jednotek malých, to jsou ty shardy a ty jsou už nedělitelný. A ty se dají měnit jenom na začátku, když vytváříte index. Takže ty nody můžete škálovat, jak chcete, můžete je přidávat, ale ten shard, nakolik, jakoby, do kolika částí se ten index může rozdělit a tím pádem, jak pak může řídit tu performance, tak to je jakoby pevně daný. A na to je třeba myslet, budete pak muset, jakoby, když tak zase udělat nějaký reindex. Data a client nodes, tak je důležitý jakoby nody, který řeší jenom postprocesing těch dat po searchi a nody, který ukládají jakoby ty samotné data. Dávat si bacha na low disk watermark, může se vám stát, že prostě najednou vám Elastic zahlásí, že má málo místa na disku a končí. Je dobrý tohle to nastavit a monitorovat, může vás to docela překvapit. Dotazování, to je samostatná přednáška, je tam toho spoustu, co se dá na tom vyprávět, ale tohle to už nestíháme. Takže to přeskočím. Jsou tady nějaké odkazy, které když tak můžete použít, pokud to tady uvidíte, o čem jsem tam mluvil. A tohle to asi už bude všechno, takže díky za pozornost, přeju hodně zábavy a pak se můžeme klidně pobavit ještě na baru, pokud budete potřebovat. Samozřejmě stejně jako všichni ostatní hledáme spoustu lidí, takže můžete napsat buď to nám nebo přímo Katce na LinkedInu. A to je za mě asi všechno. Takže si máme nějaký dotazy přímo teď. Se slyšíme. Je tady hrozně moc tlačítek. Dobře, tak dotazy jsou. Tak první dotaz. Tady chemik se ptá, stojí ty divnější přístupy za to, co to přináší? Jasně, to je klasický dotaz. Jakoby, já se musím říct, že člověk už začne pak jako přemýšlet takový to, jako musím to ukládat do databáze, jako je docela příjemný mít prostě fakt jako jenom ty dvě vlastně tabulky a ta rychlost toho searche, to je asi takový to, že má člověk, záleží asi na konkrétní aplikaci a určitě na jako použití. Ale na to naše použití, kdy vlastně jakoby pracujeme s datama, vyhledáváme jako dost často, tak je cool vlastně, že já můžu tam něco zapsat a mám i hned k dispozici ten search a je to vlastně rychlý a můžu si tam vymýšlet jako různý. Všechno vlastně funguje, máme všechno založené víceméně jakoby na tom searchi. No. S tím, že samozřejmě jediný, o čem jsme přemýšleli třeba, je právě jestli jako nějakým způsobem se to dá, ale nevím aktuálně, jestli je nějaká lepší varianta toho, jak by ten JSON nějakým způsobem komunikoval a uložit ten samotný dokument do jiné databáze a ten Elastic využívat na ten search, ale zase je tam pak ten overhead toho, že si člověk musí stejně ty data přeposílat jako někam dozadu. Takže
Takže kdybys to mohl shrnout třeba do jedné, dvou vět, na jaký apky se tohle z toho hodí, tenhle ten přístup? Na jaký apky, no. Na takový, jako máme my, si myslím, že to celkem jako sedí. Když má člověk, když jakoby pak plánuje využívat jako nějakým způsobem terč, no. To je asi jako zásadní věc. Jakože a plus ještě jako ta škálovatelnost. Já nevím, samozřejmě nejsem zase expert cross všechny databáze, takže nedokážu odpovědět na takový, jakoby, jak je na tom dneska různě škálování, co se týče jiných úložišť. Takže to by mohl shrnout třeba asi někdo jiný. No. Tak Martin H. tady má dotaz, no, to je teda spíš komentář. Masakr, je to hodně know-how, nebylo by fakt jednodušší použít třeba MongoDB? No, asi nepotřebuje komentář. Zase klasika, jako je to taková asi většiná diskuze, no. Většiná diskuze. Dobrý je, že prostě tady furt máte ten jeden dokument, který máte vlastně k dispozici a hrozně těžko se tam vytváří nějaký jakoby performance issues, no. Když si to dobře nastavíte. Když mám správně dokumenty, tak pak je to dobrý. Tak, další otázka. Provozujete si Elastic sami nebo používáte nějakou managed verzi? Pokud jo, sami, kolik lidí se vám o to stará? Jasně. Teď uvažovali jsme i o nějaký managed verzi, ale nakonec jsme skončili vlastně tím, že máme sami, máme to normálně, že v Dockeru, a teď máme vlastně naši DevOps guys, tak máme asi 4 lidi, ale myslím si, že není to nějaký jakoby mega velký tým lidí, který je na to potřeba. Spíš potřebujete člověka, který ví, jak to nastavit. Jakože, když pokud bude třeba Tonda pak jako na tom baru, pokud se připojí, tak určitě si můžete pokecat. A je rozhodně dobrý nejenom to znát z toho developerského hlediska, ale mít někoho, kdo jakoby ví, jak to nastavit. Protože ten Elastic funguje dobře, když je dobře nastavený. Když je špatně nastavený, tak můžete jakoby, skončit v nějakých jako větších problémech. Dobře, poslední otázka, jak řešíte zálohování, jestli se teda dá odpovědět nějak krátce. Jasně, to jsem tady myslím, Tonda mi ptal. Zálohování máme, týdně vytváříme nové repozitory per klienta a pak každé 2 hodiny snapshot. Ta otázka byla asi spíš jak? Jak zálohování, to si myslím upřímně, že tam je vlastně záloha jako vyložení, to... Asi tohle bych asi nechal na tom dovedeš tak odpovědět. Tak nevím, jestli, může odpovědět na baru, to je v pohodě. Nebo zájemce může napsat určitě na nějaký kontakt na tebe. Nebo tak teď ještě píše, že je to vnitřní funkcionalita Elasticu, takže to zálohování je vyřešený nějakým způsobem auto. Já tě stejně poprosím, nech na sebe ještě nějaký kontakt, jestli ti budou lidi ještě pozvat, že budou mít nějaký další follow-up otázky. Víte, ale když tak na Facebooku David Pilný, já tam teda mě teď zablokovali ten jeden Facebook, takže jsem si musel vytvořit novej. Takže tě tam najdou, i přesto, že je zablokovaný. Takže tam se najdou takhle podle té tváře, no. Když tak ještě nevím, tam přeposlat. No. Dobře, děkuju moc. Tak a já myslím, že máme teďka asi 3 minutky na nachystání další přednášky, takže já teďka udělám chvilku pauzu. Tak díky moc a zatím ahoj. Taky díky, tak zatím.